děti ale nikde nebyly. Pak si všimla, že klaun, který seděl v křesle, zmizel také. Prostě tam nebyl. Okamžitě zalarmovala policii, která přijela do pár minut. Ale tento příběh je úplně o něčem jiném. Super, super, dobře, dobře, skvělý, opravdu skvělý, ano, ano, ano. Takže přijedete nám spravit to auto? Teda, přijedete nám spravit to auto? Jo, no, jo, skvělý, opravdu, děkuju, bezva, tak jo, mějte se, pac a pusu, teda, nashledanou, naschled. No tak, dobrý. Jak na tom jsme? No, přijedou nám spravit auto. Tak v pohodě, ne? Jo, ale zítra. Jak jako zítra? No jakože dneska je skoro 12 v noci a oni přijedou tak skoro v 10 ráno. Aha. Takže nestíháme ty holky. Ne. Robe, holky nestíháme. Chceš mi říct, že dnešní večer strávím s tebou v autě, bez jídla, bez pití a bez holek. Jo? Fajn, proč ne? Co budeme dělat? Máš jí. Máš jí. Už mě to neba. Fakt? Mě to začalo docela bavit. Lukáši. Lukáši, chci ti něco říct. Kdybychom se odsud nevrátili, tak... Dám ti svoji sbírku Pokémonů. Taky tě mám rád, Eriku. She's good as snow, I feel a drop on my face, I've got a bleeding. I can be your hero, baby. Tak si to běž spravit to auto! I kiss the girl, I like it. Jako, ještě aby ne. I'm a breathing, I'm a breathing. Zatím. To neumím, kámo, tady to. Takže jsme bez rádia. Asi jo. Ne, veverka. Ale já jsem moc hezký na to, abych tady umřel. To je moje šála. Ale mě je líp. Proč? Zahrajeme si prší? Máš karty? Ne, ale slyšel jsem to v nějakém videu. A. Hele, ženská za sákem. Ženská za sákem? Cože? To ne, to je jenom malý páčidlo. Dobře, znova. Ženská s páčidlem? Nehybej se, když se nehybeš, tak tě nevidí. Jasně, ona kuká přímo na nás a jde k nám a ona nás nevidí. No, za pokus to stálo. Tak se tam nekoukej. Žádný oční kontakt, dělej, že... Viděl jsi ten hrudník? Ne, nevím. On má chlupatější prsa než já. To není vtipný! Už je skoro tady. Zamkni auto. Nejsme tady. Řekni, že tady nejsme. Neotvírej. Lukáši, já ti říkal, zamkni auto. Tak mi to otevřete. Tak snad umíte.
Pálí! To nějak smrdí. Tak to je úplně jasný. Podrž to. Tak se na to podíváme, co s tím je. Tak, máte to hotový. Wow, jste úplně úžasná. Děkujeme, děkujeme moc krát. Co placení? Musím čurat. Páni, to byla ženská. O tomhle už nikdy nechci slyšet. Ale... Teď já jsem to neplatil. No právě. Oh. Už tam budem? Nemáš ségru? Vážení fanoušci, doufáme, že se vám video líbilo. Dejte like. Napište nám krásný komentář. Nebo dejte odběr. Ale hlavně, děkujeme za 20 000 odběratelů na kanále Stivitu. We are the champions. We are the champions. My friend. Kluci. No. Taky jste si toho všimli? Že nebudu mít pivo? Co? Jako kdyby nám něco chybělo. Nebo někdo? Barusa! Rás mám měl říct. Jestli to uvidíme v těch komentářích, tak si na vás posvítím. Prosím, jo.